To nejlepší, co nám naše země dává, jsou české potraviny. Jste producenty potravin a jste přesvědčeni, že vaše výrobky patří mezi nejlepší v kraji? Zúčastněte se 5. ročníku prestižní soutěže o značku regionální potravina Libereckého kraje. Přesvědčte veřejnost o kvalitě svých výrobků a podpořte tím regionální zemědělce a producenty potravin.